Tady hasiči spěchali k požáru bytu, hořelo ale jen v televizním pořadu Pohoda u krbu. To je takový ten pořad, jak tam furt hoří. Ten je moc dobrý, jeden z nejzábavnějších poslední doby. Dal se manželce drahý dárek a doufal, že na mě bude hodná. Už na božího tječela jako fúrie. I v tom je výhodný odložit to na tenhle den. Ukryl peníze do komína, manželka zatopila. Tak to je na rozchod samozřejmě. Záchranka vyjela na volání k člověku na chodníku, byla to ale jenom kaluš. No tak ta kaluš má obrysy, to volal někdo z pátého patra. Ta u benzinky chtěla zapalovač, aby rozmrazila víčko. To mohlo být poslední, co v životě udělala. A kolumbijská policie pátrá po zločincích, ale neuvedla jejich jména ani fotky. No na to nemají odvahu. Tak, to by bylo všechno.